Zdravím všechny kutily a garážníky. Před časem jsem vydal video o frézování vozobených kol v domácích podmínkách, v domácí dílně. Video mělo celkem úspěch, ale přineslo spoustu podnětů, dotazů a připomínek k tomu, jak jsem to dělal. Takže jsem si připravil tahák, kde to mám napsaný, abych trošku zodpověděl vaše otázky a připomínky. Takže, vysvětlíme si, co jsem myslel tím ultimátní přesnost. Existují ještě přesnější výroby vozobených kol? Samozřejmě ano. A povíme si o nějakých druhách, dalších druzích té výroby vlastně těch kol, které se standardně používají, kromě toho dělení. Tupá fréza. Řekneme si něco a ukážeme si, jak je to s tím, když si objednáte tady tu sadu těch fréz, tak jestli vám přijdou nabroušený, nebo částečně nabroušený, nebo jestli úplně tupý, to si povíme. Chlazení. Moje nedostatečné chlazení. Vysvětlím vám taky, proč, nebo co a jak s tím plánuju dělat. Ty ukazovátka na té děličce, proč je tam nemám. Povíme si dál. Otáčky. Moc vysoký otáčky. Ano, mám je tam z jednoho prostého důvodu, který je dost brutální a s kterým letos chci něco udělat. No, nebudu nějak vás napínat, prostě plánuju převodovku. Broušení fréz. Jestli se dají vůbec nějak doma nabrousit. Povíme si, jak by to šlo, ale samotnou ukázku si necháme trošku na jindy. Jo? To bude na samostatný díl, protože to není jen tak hned, že by se to ukázalo. Proč se používají různý ty kotoučové frézy na různý počty zubů? Jaký je v tom rozdíl, kromě toho tvaru? A co to způsobí, když by tam se použila jedna fréza na všechny, když to řeknu takhle. Myslím, tyhle ty kotoučový, pozor. Náběhový úhel, to by mohlo někoho třeba zajímat, co to je, proč je standardně 20 stupňů, nestandardně 15 nebo 30, jo, co to je, proč se to řeší vůbec. No, s těma rozměrama těch zubů, tak je tady další téma, což jsou korigované zuby. To by vás mohlo třeba zajímat, jak se řeší to podřezání vlastně těch zubů. Jakoby zase. Je to čistě teorie vlastně, v praxi to vypadá trošinku jinak, ale zase. Naučí vás to nějak, vysvětlí vám to nějak, v praxi je to malinkato, to může být malinka to jináč. No a zubový vůle. Zubový vůle, jak se stanovují v domácích podmínkách. Existují na to výpočty samozřejmě, ale proč tam vlastně jsou? Jednodušeně. Tak, připravil jsem si pro vás, vyrobil jsem pár koleček, malinkatejch i větších, na tomhle přípravku, nebo držáku. Samozřejmě mám i originál kolo z Levora a ty originál kupovaný. Jo, takže si něco k tomu povíme. No a aby to bylo komplet, tak vlastně jsem udělal i držáky, vlastně, na který si ty kolečka nasadíme, aby jsme si s nima mohli krásně točit. Takže jo, jdeme na to. Takže, úhel záběru. Jak vidíte, tak tady máme jakoby rádoby středy těch ozubených kol. Spojuje je osa, vlastně, na kterou je kolma v pravém úhlu osa tadle. Pokud tady máme bod, kde se stýkají ty zuby, což nám představuje tu modulovou
kružnicu nebo výpočtovou. Pokud si dáme takhle tečnu na tu kružnici a osusem v pravém úhlu, tak mezi touhle osou kraje v pravém úhlu vůči téhle ose, tak ten úhel, který nám to svírá, tak je úhel záběru. Standardní kola mají 20 stupňů. Proč? Protože když si sečteme ty síly, které sem působí, jedna jde takhle, jedna jde takhle, jo, a vlastně vynásobíme jejich směr a sílu, tak nám vyjde ta hlavní síla, že jde právě po tejhletej, po tomhletom úhlu. Je to ideální kompromis mezi přenosem síly a zároveň pevností toho zubu. Protože kdyby nám to šlo kolmo, tak si vemte, jak, kolik tady máme materiálu, když to řeknu blbě. Jo? Působilo by to sem, zub by se mohl odlomit. Jo? Šla by na něj obrovská síla. To by bylo třeba, máte nestandardní trošku úhly záběru, což je 15 nebo 30 stupňů. Standardně je teda 20. 15 by znamenalo, že ten úhel bude takhle, víc sklopený, bude sem. Ten zub se bude víc namáhaný, mohl by se odlomit. Budou na ně vyvíjený větší síly z boku. Pokud bude 30 stupňů, to znamená, to bude sem, tak sice ten zub nebude tolik namáhaný, ale většina té síly, která bude přenášená, bude do středu kola, což je nežádoucí. Jo, my potřebujeme přenést ideální sílu tam, po tejhletej vlastně kružnici. No a samozřejmě tejhle. Jo, takže to by bylo k tomu úhlu záběru. Je to úhel, vlastně, který svírá jeden zub s druhým vlastně v tom daném bodě, dá se říct. Tak. Hlavová a boční vůle. Je to vůle mezi hlavou a hlavou jednoho zubu a patou vlastně toho druhého. Boční vůle, tady ta prťavá, je tady. Proč se tam dává? Jde hlavně o, vemte si, že ta převodovka se vám zahřeje, funguje teplná roztažnost jednotlivých těch kol a ty kola se vám přiblíží k sobě. Jakmile by tam nebyla vůle, může se to za prvý zadřít, za druhý bude se to odírat, nebude se to po sobě valit, což je ideální stav, ale bude to tam smíkový tření. To si ukážeme. Pokud tam bude smíkový tření, samozřejmě vzniká opotřebení zubů, nadměrné zahřívání, jo, teď si vemte, ty zuby budou kalený, všechno. Další věc je, nedostává se tam olejový film, jo, není to správně mazaný. Jakmile se vám to bude odírat, budou tam šupinky, malý materiál, bude vám to padat do oleje, za prvý zase to bude fungovat jako abrazivo na ty zuby, za další dostane se vám to do ložisek, kde to bude fungovat jako perfektní abrazivo, nebo nedej bože clean. To znamená, zablokuje se vám ložisko, navíc ty zuby, když se přiblíží k sobě, tak to začne rozpírat ty ložiska proti sobě. Větší opotřebení ložisek, všechno. Jo, proto se nám stanovuje. Je na to speciální výpočet, kde se počítá koeficient jednotlivých toho její roztažnosti, těch materiálů, z kterých to jsou ty zuby daný, průměru, jo, všeho. Většinou se to dělá tak v domácích podmínkách. Už od jak živa, co si pamatuju, tak se říká vůle na papírek. Ukážeme si. Jo, takže to by bylo, že k tomu, proč to nemá se dotýkat úplně hned naplno. I u soustruhu nebo jiných strojů, tak se počítá s nějakým záběhem. I když ta vůle tam nějaká je stanovená, tak se počítá s tím, že nepřesností výroby těch kol, která tam může být, vždycky tam nějaká je, tak si ta převodovka sedne. Takže ano, nějaký opotřebení tam vzniká, ano, uvolňují se ty šupinky, proto třeba konkrétně u toho mýho soustruhu je psaný, že po 3 měsících provozu se má vyměnit volej. Za prvý, ano, jsou tam nějaký zbytky materiálu z výroby, jo, většinou tam byl písek nebo nějaký vokuje nebo takový. A další věc je právě to, že si sedají ty kola na sebe.
Jo, zajedou se pěkně, zahladí se, sednou si, vymezí se ty vůle, nebo ty vůle se dají takový, jaký mají být. Tím zahřátím všechno, to začne fungovat a sedne to na to místo, kde to má být. Když to řeknu takhle. Jo. Tak, máme tu soukolí, kde je nulová vůle. Když se podíváte, jak ty jednotlivé zuby po sobě jdou, tak tady v tom místě vidíte sami, a takhle, jak tam vzniká ten smyk. Jo, teď tlačím vlastně ty kola proti sobě. Už to není tolik odvalování, ale už je tam hodně toho smykového tření. Když to dám do druhé pozice, kde mám udělanou mírnou zubovou vůli, tak můžete vidět v tom pohybu, že už tam funguje to odvalování. Ano, je samozřejmě nějaký to smykový tření, tam trošku bude, ale už se nám rapidně zmenšilo. Takže tolik by bylo k tomu té vůli. A jak jsem říkal, ideální stav je, když ta vůle, když tam vám projde takto volně papírek. Tu chvíli, teď tady vlastně nemám žádný. Ano, domácí podmínky, bez výpočtu. Jináč tohle se vám bude třeba hodit, i pokud budete mít soustru, kde se přehazují ty kola, tak abyste si mezi těma jednotlivýma kolama pro řezání závitu, samozřejmě myslím, tak stanovili tu zubovou vůli. No a v místě, kde není ta zubová vůle, tak ten papírek nám samozřejmě způsobí zadření těch kol. Jo, teď už to opravdu jde. Jako samozřejmě to protočím, ale jde to extrémně stuha a při sebe menším roztažení toho materiálu už by došlo k problému. Tak, teď tady máme teda tenhle ten přípravek nebo držák. Použiju normálně kolo z toho vevoru. Nasadím si ho tam. Tak, kdyby vás to zajímalo, tohle je ten imbusák, vyvrtal jsem do něj dírku. Tak jestli bude fungovat jako ozubený kolo. Vzhledem tomu, že jsem se s tím neštval, tak v jednom místě samozřejmě ty zuby moc nesedí. Jo? Není to srovnaný. Ta tírka není v ose s těma zubama úplně, ale otáčí se. Jo, tady si můžete podívat na ten detail těch mírně podřezaných zubů. Tak, ale o co jde? Tady je kolečko, který má 10 zubů. Jo, vidíte, to podřezání je prostě velký. Jo, je to vlastně přesně podle tabulek, jak by to, ta hloubka toho záběru těch kol měla být. Takže když si to tam ale dáme a trefíme se, tak se nám krásně otáčí. Jo, je tam nechaná ta zubová vůle, jak vidíte, ale funguje nám. S tím ale, že bohužel by se mohlo stát, že tohleto ty zuby by prostě moc dlouho nevydržely díky tomu, jak jsou tenký. Tak. A proto se používají korigované zuby. Když si to srovnáte, pozor, tyhle ty zuby jsou korigované o 0,5 mm. Ale nezvětšoval jsem ten průměr, který by měl být. Měl by být víc do špičky, ale nechal jsem to tak. Když to tam ale dáme, tak to tam bohužel nejde. Nejdou nám do sebe.
Jo? Tady mám zuby, které jsou korigované o 2/10. To znamená, zajel jsem o 2/10 míň do hloubky, než by se mělo. Dáme. Když se trefím. Ale taky nejde. No. A kdyby vás to zajímalo, tak tohle je ten důvod. Tohle to, prosím, je korigovaný od toho 0,5 mm, stejně jako tohleto. Ale je to dělaný frézou, která je na těch 55 až 135 nebo 134 zubů. Jo, vidíte ten rozdíl vlastně v tom tvaru těch jednotlivých zubů. Proto se používají zvlášť frézy na méně zubů a na více zubů. No a co s těma korigovaným? Proto se udává, že se musí korigovat obě dvě kola. Tohleto kolo je korigované o 0,5 mm hloubš. To znamená, když tam dám to korigované kolo od toho 0,5 mm, tak už nám to zapadá a chodí nám to. Samozřejmě opět je tam mírná zubová vůle. Tak, korigovaný kolo o 2/10 zapadá nám taky. Tady už teda se opírá ta špička tohohle kola, těch zubů, o to dno, o patu toho zubu. Jo, takže už nám to jakoby poskakuje. Už tam není ta vůle mezi hlavou tohohle zubu a zubovou mezerou v tomto malém kole. Ale jináč nám to funguje taky. Tady by teoreticky stačilo jenom tohleto lehce slíznout a bylo by. Jo, ale je to hodně natěsno. No a pokud bych tam dal to kolo, který sice je korigovaný o 0,5 mm, ale prostě už ho tam nedám. Jo, protože to má úplně jiný tvar toho zubu. V praxi je to trošku jinak, protože může se stát, že nepřesností výroby vám tam právě místo zubu, kolečka, který je korigovaný stejně jako tohleto, tady přidáte 0,5 mm, vlastně nebo uberete na záběru, jo, 0,5 mm vynecháte, tady zajedete tou frézou hloubš a takhle by to mělo být. Ale jak vidíte sami, tak v praxi to může být trošku jinak, že nakonec vám bude sedět nějaký kompromis relativně líp. Nehledě na to, že ty zuby, když si srovnáte mezi sebou, tak tyhle ty jsou 100% silnější a tím pádem by měly vydržet víc. Jo, ale správně je to tak, že vlastně co uberete na jednom, přidáte na druhým. Stejný rozměr. Tak, to by bylo asi k tomuhle. Tak, možná by vznikl i dotaz, jak jsem to vyráběl, tak udělal jsem si tady takovejhle přípravek, který je z jedné strany na jednovozubený kolo, tady se dá podložka, utáhne se jakoby na pevno, aby se nám nepovotáčelo a do děličky dělím 80, protože to má 80 zubů. Což nám při převodu 1:40 dělá kolik? Ano, půl otáčky. No a druhá strana, ta je na ty malý, tam jsem dal vlastně 4 šroubek, zase připlácnul, utáhnul, no a frézoval v tom. A díky tomu, že to má 10 zubů, tak při dělení 1:40 je to kolik? Ano, 4 otáčky. Další dotaz byl na ty ukazovátka. Máme oddělený z toho důvodu, protože musíme upravit tady
totiž tohleto, tady ta hrana je výš než tohle. A já když to vlastně na to dám tu závlačku, dá se říct, nebo tu segrovku, nebo jak to nazvat, tak se mě to zablokuje a prostě nejde s tím za boha otáčet. Jo, tam je přímo chyba ve výrobě. No, no co si budem povídat. Jo, tady vidíte, jak to dřelo na tvrdo o to kolo. Jo, nemají to kvalitně udělaný. Vevor, no, co chcete. Tak, nepřesnostej děličky. Je to daný tím, že vlastně vevnitř je sice šnek, ale který může mít určitou vůli. Teď to mám, díky tomu, že jsem ho repasoval, tak jako mě to vychází. Ale samozřejmě počítám s tím, že časem se tam nějaký vůle objeví. Jak na ložiskách, přímo na tom řetení, tak i na tom šneku. Jo? Navíc tam vzniká určitá chyba díky tomu, že musíte počítat s tím, že je tam ten převod, ta chyba se vlastně, která vznikne třeba na šneku, tak se znásobí. Jo, minimální prostě chyba se projeví maximálně tady na konci. Jo, přesnější, když to vemu, když bych to vzal jakoby postupně, tu výrobu těch ozubených kol, tak klasickým dělením, ať touhletou kotoučovou frézou nebo stopkovou frézou, která má tvar té zubové mezery, tak to je asi to nejmíň přesný. Pak máme odvalovací způsob, který se asi používá nejvíc, který je přesný díky tomu, že tam je stanovený ten převod vlastně a ta fréza vám to odvaluje kolem dokola pořád, dá se říct, takže vám tam to nažene. Jo? Pak máte nějaké obrážení, kde už ta chyba může vzniknout taky, ale zase je to daný převodem, povotáčí se to vůči sobě, teď myslím v obrážení jakoby kruhovým nástrojem. Jo, nemyslím nožem, jakoby klasika. Pak je samozřejmě broušení. U malých modulů se dá brousit přímo z plného materiálu, jináč se to broušení používá spíš jako dokončování. A to je právě to, jak jsem zmiňoval, ta ultimátní přesnost. Jo, že vlastně díky tomu CNC stroji, CNC bruskce, která brousí buď zub po zubu, to znamená profilový broušení, že jeden zub veme, pak veme druhý zub, jo, tohle. A nebo je tam zase odvalovací způsob, kde máte vybroušený tvar, vlastně jak kdyby odvalovací frézy, ale je to brusný kotouč, který k vám krásně zase odvaluje se potom a brousí vám to ty boky zubů zároveň a všechno. Takže tady máme ty frézy. Tahle ta má těch 55 až 134 zubů. Tahle ta má těch 12 až 13. To je ta, co jsem používal, jo, už je otupená víc než byla. Tahle ta je nová. Ale už jen při tom letmým pohledu, když se podíváte na tu špičku, tak je sice broušená, ale dost nahrubo. Tady to vidíte. Jo, ten odlesk. Ty frézy vám nepřijdou prostě ostrý. Nebo ostrý. Ostrý jsou, ale v hodně, řekl bych, do plastu, do hliníku, mosa z bronz. Jo, do oceli už to prostě během chvilinky jsou otupený. Broušení. Broušení samozřejmě jde na nástrojové brusce a nebo jde to v domácích podmínkách nabrousit i v soustruhu. Chystám se na to, samozřejmě vám to potom ukážu. Je to, možná někdo teď dostal menší infarkt, a ano, i na soustruhu se dají nabrousit tyhle ty frézy. Zrovna u těch je to o to jednodušší, že vlastně tady neděláte žádný speciální úhly, prostě jenom zajedete a obrousíte tu vnitřní plochu. Jo? Nebojte,
bude to v nějakým dalším videu, kde vám to ukážu. Tak, způsoby, jakoby profesionální způsoby výroby kol jsou většinou právě tou odvalovací frézou, což je zrovna příklad tady toho kola, protože tady vidíte i ty stopy po tom nástroji. Jo, je to normálně koupený kolo. Jo, tady krásně vidíte ty stopy, jak to frézovalo postupně tím odvalovacím způsobem. Tak srovnáme s mýma stopama na tom imbusu, mimo téma. Druhý způsob je tohleto. Jo, ono hromada lidí by si myslela, že třeba tohleto je vyrobený taky tím odvalovacím způsobem, ale ne. Tohleto je vyrobený práškovou metalurgií. Na 90% si jsou jistý, už jen kvůli tomu tvaru a všemu. Takže tohleto, prosím, je prášková metalurgie. Ta se využívá tak, že vlastně, jestli to chcete vědět, veme se roztavený kov, vstřikuje se vlastně do vody, kde vlastně stuhne ve formě takových hrudek, pak jde do pece, kde se ta voda z něj vysuší, vypálí se z něj oxidy, rozemele se a vznikne z něj takový pudr. Ten pudr se smíchá s nějakým, většinou je to s niklem a nebo mědí, můžou se tam přidat nějaký, ještě nějaký další legovací prvky, třeba uhlík, pokud to chcete kalit. A dají se z toho vyrábět krásně takovýhle tvary. Po tom vylisování, kdyby vás to zajímalo, tak je to standardně, je to 35 tun na čtvereční palec, můžete si to klidně přepočítat na milimetry nebo na centimetry, tak následuje vlastně průjezd pecí, kde prvně se z toho vypálí mazivo, který se tam přidávalo taky. Potom vlastně dojde k zahřátí na vysokou teplotu a následně slinování, neboli spékání. Jo? A je z toho krásně takovýhle jednolitý nástroj, nebo jednolitý výrobek, který pak následně už může jít k zákazníkovi a nebo na další operaci, což je broušení. Tady samozřejmě to broušení neprobíhalo, spolehli se jenom na tu formu. Co vám 100% řeknu, že to prošlo krásně omývačkou. Jo, to je vidět na tom povrchu. No a samozřejmě je to nejproduktivnější způsob vlastně velkosériové výroby. Jo, samozřejmě potřebujete na to velký, drahý stroje, ale zase když toho valíte kilometry, tak jako se vám to vyplatí víc než v obrábění, nehledě na to, že vlastně z toho nemáte skoro, podotýkám skoro, žádný odpad. Protože využíváte právě ten odpad na to spíkání. Takže ty slavné otáčky. Ano, měl jsem je tam moc vysoký, měl jsem je zhruba tady na těch 500 otáčkách, tady mám vlastně 530, kousek pod. Je to tak, jak to bylo. Proč? Protože bohužel mám problém s tím, že při 200 otáčkách, což je zhruba takhle, jo, měřeno samozřejmě otáčkoměrem, tak nastává ten problém s motorem. Mám tady jenom jeden převod a díky frekvenčnímu měniči vlastně si šteluju vlastně veškeré otáčky jenom přímo na tom motoru. Ten převod je pevný, jo. Bohužel tenkrát, když jsem to stavěl, tak jsem na tímhle tím moc nepřemýšlel, což mě dost mrzí. A plánuju do budoucna sem dát plnohodnotnou převodovku. Buď to, to bude přehazování řemene, jedna možnost, ta jednodušší, nebo druhá možnost by byla normálně převodovka s řazením. Jo? Jde o ten kroutící moment. Prostě
ten frekvenční měnič není stavěný na to, aby vám to udělalo vysoký kroutící moment i při nízkých otáčkách v tomhletom případě. Jo, ten si neumí přidat, je to vlastně obyčejný frekvenční měnič, který se prodává zhruba za 1600 na AliExpressu. Jo, to je ten problém, proč musím jít minimálně na 500 otáček, kdykoliv. Jo. Což samozřejmě je, jsou obrovské otáčky na tadyhle ty modulové frézy. Jo, tolik by bylo k tomu. Prostě jsou omezený strojem. Ale i tak to prostě zkouším. No. I když teda bohužel je tam další problém s tím chlazením, který ještě zatím do dneška nemám dodělaný. Mám tu nádrž, ale tu originální, ale ta je na ní moc velká. To má zhruba 5-6 litrů a s mým frézováním by mě stačilo něco okolo 2 litrů bohatě. Aby se mě ta emulze nekazila a ano, dá se tam přidat jod, někdo tam přidává i líh, aby tam ty bakterie nevznikaly, které dělají to, ten smrad. Ale musím prvně vyřešit to čerpadlo podávací s tím, že už to mám jakoby vymyšlený zatím v hlavě teda. A mám i nakoupený díly na to nějaký, no spíš tu hadičku jenom. A chci si udělat takový speciální bypass, který vlastně zamezí tomu, aby to čerpadlo bylo přetěžované, aby jelo pořád stejnýma otáčkama, čerpalo pořád stejně. A nemělo, vlastně nešlo do tlaku, když to řeknu tak. Jo, takže tohle je plán taky na letošní rok, kdy konečně tohle to bych rád vyřešil. Jo, do té doby prostě musím jet buď to řezným olejem, anebo emulzí, což zrovna v případě tady těch modulových fréz a frézování kovu, respektive oceli, tak je silně, ale silně nedostatečný chlazení. Takže doufám, že jsem zodpověděl ty nejčastější dotazy, které k tomu byly. A doufám, že teď už chápete, proč to dělám tak, jak to dělám a že prostě v tuhle tu chvíli, takhle, jak to mám, tak nemám zbytí. Jo, prostě bohužel. A ano, není to správně. Není to správně a ano, musím s tím něco udělat. Jo, pro všechny ty, co tomu vlastně rozumí a co měli správný, podotýkám správný připomínky, jo, jsou rád za každý, tak ano, nenechám to jen tak. Plánuji něco do budoucna s tím provést, jak s tím chlazením, tak s těma otáčkama. Nebude to jen tak, chlazení v pohodě, jo, ale ty otáčky, tam ta převodovka musí vymyslet, co tam namašlím, jestli použiju nějakou hotovou, nebo jestli tam dám ty řemeny, to ještě nemám úplně dořešený, zatím jsem to moc nad tím nepřemýšlel, takže až se do toho pustím, tak to bude. Takže jo, takže se zatím mějte a čau.